Strnicích, 65. ročník slavnosti Boží písně a tanci už je plném proudu a nám začíná sobotní soutěžní odpoledne, které otevírají tradičně soutěže ve zpěvu. Úvodní sebou se vám představila cymbalová muzika Olina a Marek, Prchající pryč, která bude také dnešní soutěžící doprovázet, prosím potlesk, který váš je Viktor Procházka. Vzadu je připravená i druhá doprovodná muzika, tradičně je to cymbalová muzika Břeclava s přivášem Františkem Vlaškem. Vítejte. Mně se líbí, Trnický divák, to je nejvěrnější divák. Ve Trnicích bylo už všemožné. Padaly krakaře, svítilo slunko, horko, zima, cokoliv. Vidím, že holčička už je připravená se štítem, ano, to je taky správná spolužácká faninka, protože bez deštníku do prvních vůbec nejezděte. Ale diváci tady sedí, fandí, to se mi líbí, přijedou a podpoří všechny soutěžící i účinkující. Nás čekají tedy soutěže, jak jsem říkala, a protože soutěže jsou vždycky o porovnávání výkonů, dovolte mi, abych vám představila odbornou porotu, která bude odpolední soutěže hodnotit. Předsedou poroty je Jan Kružík z Vrdonic. Spolužácká osobnost, houslista, dlouholetý člen a jeden z vymášů Brněnského orchestru lidových nástrojů v Brně, člen hudebního uskupení Vinařští romantici, pan Jan Kružík z Vrdonic. A společně s ním krásná děvčata, Jana Hořáková z Dolní Bojanovic. Jana je zpěvačka, pocházející z hudebního rodu rodiny Dvořákových do Dolní Bojanovic, posluchačka Janáčkovy akademie muzických umění, zpěvačka dechové hudby Bojané a členka svatováclavského sboru Dolní Bojanovic. Dále s ní Kateřina Martikánová z Mistřína. Kateřina je výrazná zpěvačka z regionu Kyjovska a Mistřínska z rodu Varmužů. Zpěvačka stejnojmenné Varmužovy cymbalové muziky, učitelka hry na klavír a varhany základní umělecké školy v Dubňanech. Třetí dámou v porotě je Jaroslava Sečkářová z Moravské Nové Vsi. Jaroslava je zpěvačka, učitelka hry na klavír základní umělecké školy Hodonín a umělecká vedoucí ženského sboru z Moravské Nové Vsi. No a tuto porotu nám doprovodí ještě výrazný hudebník, houslista, primář cymbalové muziky Zádruha Dolních Bojanovic, člen svatováclavského orchestru Dolních Bojanovic Miroslav Klubus. No a než tu první soutěžící zbývá ještě dodat, že o porotu soutěžící se po celou dobu soutěží budou starat členové cymbalové muziky Zádruha pod vedením Pavla Zháněla. A já bych ještě poprosila diváky, protože když už opravdu začne soutěžit, zkusíme si jeden cvičný velký soutěžní potles. Teď. Výborně. A doufám, že se jim dočká i první soutěžící v kategorii jsou ženy, Anička Hnátková z Kostic.